Jmenuji se Martin Šlechta. Díky tomu, že Meoptu sám používám dlouhé roky a mám s ní bohaté zkušenosti, tak umím doporučit, umím poradit. Meopta se mi líbí, jsem do určité míry patriot, líbí se mi, že to je česká firma. Meopta je, říkám, zlatá střední cesta, kde se potkává vynikající kvalita a zajímavá cena. S touto zbraní a s touto optikou tak se pravidelně účastním mistrovství Evropy v lovecké kombinované střelbě, kde z kulovnice střílíme na různé terče na 100 metrů a běžící terč na 50 metrů. S touto optikou jsem se účastnil i mistrovství světa v lovecké střelbě. Tam se střílí disciplíny na 50 až 350 metrů. Zase mi pomáhá paralaxa, vysoké zvětšení, ostrý obraz a dobrá mechanika, rychle přestavitelná výškově, že během 60 až 90 vteřin střílíme na 5 různých vzdáleností. Je potřeba být co nejpřesnější a nejpřizpůsobivější. Bez dobré optiky, ostrého obrazu, dobré záměrné osnovy se jen těžko dosahuje maximálních výsledků. Jmenuji se Leoš Hlaváček a byl jsem dlouholetým reprezentantem v brokové střelbě v disciplíně skýt. Hop. Nyní se věnuji jako trenér a vedoucí střediska mládeži a vychovávám pro reprezentaci nastávající generací. Mé největší úspěchy jsou účast na 3 olympiádách, 3krát jsem byl mistr světa, 5krát mistr Evropy, jsem držitelem světového rekordu. Ve volném čase se věnuji myslivosti. Myslivost je mým velkým koníčkem, dává mi svobodu, mnoho zážitků. Používám rád výrobky značky Meopta, protože jsou velmi kvalitní, mají velmi dobré pozorovací schopnosti i za šera. Na mé kulovnici mám namontovaný puškohled Meostar 3 až 12x56, co se týče kvality, naprosto fantastická věc. Moje jméno je Petr Marek, jsem bývalý ostřelovač armády České republiky a nyní pracuji jako technická podpora pro Meoptu. Za těch 30 let v armádě tak jsem prošel spoustu zahraničníma misema, ať už to bylo v Iráku, na Balkáně, v bývalé Jugoslávii, v Africe, v Afghánistánu. Předávám zkušenosti konstruktérům v oblasti zaměřovačů, kolimátorů a vlastně kolem toho všechno. Skutečnou střelbu, skutečné podmínky nic nenasimuluje. Všeobecně, co slychávám od ostatních střelců a i hlavně v zahraničí, tak Meopta je hodně známá svojí vlastně nejkvalitnější výrobou skel. Konkrétně ten typ zaměřovače v této konfiguraci tak prošel několika zkouškama ve Vojenském technickém ústavu ve Slavičině. Dá se říct všeobecně, že s hodně velkým úspěchem. Prošlo mi rukama hodně optických zaměřovačů a pozorovacích dalekohledů a ve srovnání s konkurencí, tak Meopta zatím je na tom nejlíp.